Zdarky, chcánky, dámy a pánové, vítejte u nového sobotního videa. Máme tady opět další hororovku z dílny epizodického hororového materiálu Fear the Phantom. Fear the Phantomas, epizoda první, jmenovitě Home Alone neboli Sám doma. Na YouTube jsem totiž natočil druhou a třetí epizodu a první nám tady schází, takže aby jsme to měli kompletní a než vyjde čtvrtá epizoda, tak si natočíme tu první. 12. júla. Rok tam nebyl. Ten si domyslí. Nechtěl jsem tohle upovat někam na Reddit, protože by to bylo nazváno kusem fikce, kusem hovna. Nevím ani, kde bych začal, omluvte můj špatný storytelling skill, nebo ne moc dobrý storytelling skill. Ale, abych teda začal. Tak už začni! Ty píčo, ten než se vymáčkne, no byl střed summeru, střed zájmu. Moji rodiče se odjebali na víkend, kdo ví kam, na nějaký prasovní tripíček. Bez tegeli někam šustit na hotel a nechtěli, aby jich slyšel. Každopádně měl jsem víkend jenom pro sebe a můj spánkový režim byl velmi dojebán. Každopádně už se budíme. V 8 hádám, že večer, když máme ten spáneček, tak pěkně dojebaný. Jinak tuhle hororovečku to jsme streamovali asi před rokem a nějakým tím měsícem na Twitchi, ale můj mozeček už moc neslouží, jediné co si z toho pamatuju, tak to, že se tady budeme skovat pod postel, jinak ten příběh už jsem nějak zapomněl, takže to bude pro mě skoro, jak kdyby jsem to hrál poprvé. Vypadá to, že žijeme opět v nějakém krásném sousedství. Hraje nám tady příjemná hudba. Zde vidíme umučení Ježíška Kristuse nebo něco podobného. A už napíše mamička moja nějakou tu iMessage. Já s tátou se vrátíme, Sunday je neděle. Mami, nebuď tak paranoidní, je mi 14. No tak to si ještě mladý honák, chlapečku. Myslím, že si dáme menší zdřímnutíčko, no to jsme si dali, a potom si chce objednat picičku, no to je skoro jak já, vole, taky si prva zdřímnout, potom picičku, nebo prva picičku, potom si zdřímnout. S plným žaludkem se nechrápe hezky. Nemusíš objednávat nic? Máme tam lazaně, čekni fridž. Dobře, a ještě nám tady píše nějaký Mason Oliver, pan Olivander se svýma kouzelnickýma hůlkama. No a náš hlavní hrdina se samozřejmě nezapomněl pochlubit s tím, že rodiče jsou v tahu a chce tady pozvat kamaráda Masona na Mario Kart. Ten mu dá vědět a potom když tak zavoláme i Joshe. Dobrý! Takže já hádám, že si půjdu udělat asi ty lazaně, ale prvé ještě zčekneme, jak vypadá tenhle domeček. Co to? Ajaj, tady už někdo jede. Co? Tohle mám na téhle hororové sérii rád. To prostě zapneš a do minuty do dvou už se děje něco pozoruhodného. Ostatní hororovky vždycky musíš hrát vole 20 minut, hledat baterky, kokotiny, než se něco stane, tady to jde nahned. Kde ten zmrt? Mrkneme, máme tady, ano máme. Máme Colt. Tak ho hřem. Struby, jak to jest, to nedal do mikrovlnky, kámo, jenom máme mikrovlnku. Máme akorát Choka Pico. To si dávat nebudeme, to když tak potom, až se staví u kluci. Se podívat, ježišmarja, je před barák, dobrý, můžu. Pěkný domeček. Tak doufám, že dneska nechcípnem. Jídlo máme pěkně teploučké a budeme se dívat na televizu, co to budeme zatím požírat. To dává smysl. Já se taky nedokážu nažrat, když u toho nemám puštěné video.
Zapneme televizor, kdo ví, co tam zase půjde za pozoruhodné pořady. Protože to, co jsme viděli v té druhé epizodě, to bylo psycho. Ale dobrý, vypadá to na nějakou pohádečku. OK. Takže na vrch už nejdu, kámo. A už mě nedostanou ani v řetězech. Ale líbí se mi, jak týpek pěkně baští furt dál ty svoje lazáňky, víš? Bez ohledu na to, že mu někdo teďka vlezl do pokoje. Ty magore. Nechám tady, mama uklidí. Moc jsme toho neviděli. Každopádně navrch už se nám někdo vloupal. Mason, where gonna have to call man, so Martin just come up. Jo, takže mu do toho něco vlezlo. Také lacné výhovorky na mě neskúšaj, ty kokotko prijebany. Auta jezdí. Co na to ještě psala ta mama? Jo, kdyby si něco potřeboval, tak zavolej a ujisti se přes okna, když někdo stojí před dveřma, kdo to je, dávej na sebe pozor, jasný, no vole. No, jako já úplně nevím, jestli je dobrý nápad teďka jít nahoru, ale nic jiného dole nejde dělat. Jo, naser si. Já, kde je ta postava, co se sápala po těch schodech? To by mě zajímalo. Protože tady jsou jenom dvě místnosti. Vidím, že by byl pod postelou. Nebo v mém šatníku. Asi ne. Tak je to asi OK, jdeme si dělat úložky. Tak, úloha hotová. Všechno sepsáno, bude jednička. Máma. Máma píše, nebuďte moc dlouho vzhůru, aby neslyšela něco od paní Pauly, což bude nejspíše paní sousedka. Nějaké stížnosti. Ale vypadá to, že paní Paula, jestli teda bydlí naproti, tak už dávno chrápe, protože tam je tma. No, co teda teď? Pičo, jsem se lekl! Mám se napít? No, dej si. Já se taky napiju, beze všeho. Dobrota. To neznělo úplně jako 14-letý kluk ten dubbing, ale OK, nechám to tady. My máme ještě zahrádku. Kokodel, však co to je za zahrádku za milionářskou? Tady by se mohlo normálně pořádat projekt X. Kurva fix. Káru máme taky pěknou. A dál už mě to nepustí, bohužel. Já nemůžu ani obejít takhle barák, jo. Musím se vrátit tam, kudy jsem přitáhl. Jo, tady jsou otevřené dveře. Takže už je mně jasné, jak se sem dostal týpek. No OK. GG. Teď si nejsou jistý, jestli jsem ty dveře zavíral. Já? Nebo se zavřeli sami? A nebo je někdo zavřel? Ale nemám úplně kůlky na to se za ty dveře teďka dívat. Fakt ne! Co bude dál teda? Napište mě nějakou SMSku nebo něco na pozbuzení, kurva! No, Daily News, je tam napsané něco o nějakém uprchlém vrahovi nebo něco podobného. Vypadá to, že ne.
My tak asi jdem spát. Jo, než půjdeme spát, tak zavřeme dveře. No samozřejmě, samo sebou. A to budeme chrápat takhle, když máme všude rožlé. Asi jo. Já už se na nic neptám. Zalehni a chrap. Nevím, jestli někdo klepal, nebo to byl glitch. Máme žížu. A najednou je tma. Takže já možná automatický spínač. Počkej, kolik je hodin? Kolikže to bylo? 1:45 ráno. No a u sousedů už mají myši pré, jak vidím. Kam já tam nejdu? Já si fakt teďka nepamatuju, co tady bude. Vím, že už mě někde teďka bude čekat jumpscare, ale nevím odkud. Ty debile. Pobůchaný. Do té ložnice nejdu, k těm parentům mojim. Hej, může ta hudba se uklidnit? Ty vole, máš tady džus? Mléčko, bio džus. Ty chlastáš čistou vodu. Ty budeš nějaký fitnessák pojebaný. No, tak já to zavřu, no. Samozřejmě, to tady nesvítí. Trngnem si ještě. To je dobrota, co? To je dobrotisko. Až se pochčeš do postele, vole, tak já to sušit nebudu, ty kokotko. Šlahnu to na zem. Ale ne, máma už píše a posílá nějaké fotky. Majles, kdo stojí u dveří? Jsi tam? Jo, takže sousedka bydlí naproti, no, v tom rozsvítěném okně. Ajujajajuj! By the way, já jsem zapomněl dodat, že tyhle hry jsou podle skutečných příběhů, prej. I když jako ty můžeš mailem tomu tvůrci poslat svůj příběh. A nevím, no, jako když si to někdo vymyslí, jak si to vymyslí, že jo, to týpek asi nemůže potom uvěřit. Ale tohle je jako uvěřitelný příběh. A co jako mám dělat? Mama moja, mama pomoc, mama ožeň ma. Jak mám naložit s touhle informací? Vy kokoti. Nevím, proč té matce neodepíše jako. Říká, Paula říká, že ta postava asi čumí do baráku skrz okna. Už jsme zavolali policie. A vy se zamkněte v baráku a schovejte se v pokoji. Ty píčo. Že zkusil jsem nakouknout skrz okno a týpek mě hnedka zahlédl a podíval se na mě. V tu ránu šel slyšet můj srdeční beat. Jo, toto si pamatuju. Tak to pěkně skovaný. Tak tady budu. Tam já si budu hovit. A možná i honit, pokud na mě přijde dlouhá chvíle. A už se vlámal. Už se vlámala i do baráku. Jinak Věnečko Cigánek, sponzor pořadu, potřebujeme masa slevový kód. Je to tak? A můžeš mě vysvětlit, proč prva rozbíjíš okno, aby se vlámal do baráku, až potom zvoníš? To je, kdyby jsi zvitřel prdel a potom se teprve vysral. Co má tohle za smysl? Idiote. Ne! It's Paula at the door. Jak to víš?
tam mám jít jako pičo. Mně se to nezdá jako dobrý nápad. Já se ozbrojím tou flaškou. To už nejde, ona už tam přimrzla. Tak to můžu jebat. Ne. Odmítám. Ne. Čekáme na Benga. Až dojedu. Jenomže dost možná tím, jak jsem teďka tam trignul ty dveře, ne, dobrý. Jsem se bál, že jsem to nějak rozbil tu hru. A Benga už jsou tu. A už ho mají. V klepetech. Úchyláka. No je to. Tak fajn, tohle byla další z epizod velmi děsivé hororové série Fear the Phantomas. Takže se mějte pěkně, lajkujte, komentujte, odebírejte, pokud chcete, pošlete donate ve formě díky přímo pod tohle videjko, nebo zakupte členství pro přednostní přístup k videu. Mějte se pěkně, díky za podporu a vidíme se u dalšího videjka. Čau!